po prenose a teraz budeme SMS-kovať Gabike Gunčíkovej v tvare Star Medzera 9 na číslo 906-06-13. Gabina Gunčíková! A my budeme smelo pokračovať ďalej a pozrieme sa na to, akú pesničku vybrala Gabika Lukášovi Adamcovi. Dobrý večer. Dobrý večer. Dostala jsem za úkol natočit reportáž o svém kamarádovi a zároveň konkurentovi v superfinále Lukáši Adamcovi. Kolik je ti? S kama seš? Košice. Zbývej. Lukáš Adamec je 24-ročný chalán z Košic a narodil se v Žilině. Kde jsi se narodil? Košice. Lukáš je inteligentní chlap. Ví, co chce a jde si zatím. Ty to nevidíš. Moje kuchyňka. Jaký máš názor na mě? Gabinka je velmi dobrá a pekná zpěváčka, která si zaslouží vyhrát Superstar. Pokud i vy chcete, aby se Lukáš Adamec stal superstar, tak posílejte SMS na Star Mezera 1 na číslo 906 06 13. To musím dát souvisle. Pro televizi Nova a Markýza Gabriela Gunčíková. Já jsem fakt lepší kameraman než ty, ale... No. Můžu být krásný medailonek a vyhraješ superstar díky tomu, že jsem ti natočila krásné video. No, jasno.